Ahoj, vítám vás u již čtvrtého, doufám, nebo pátého, čtvrtého dílu mého Skybloku, verze 2.1. A chci vám ukázat, tady mám trošku vlny, a ještě předtím, než se odne na ten dům, tak si tady k nepotřebné věci přenesu šípy a bone mealy. V takovémto množství se mi celkem hodí. To si tady nechám a nějak ty ostatní věci si odnesu za dalšíma. Vlastně od minulého dílu se vůbec nic nestalo. Ne, to je můj Jack-o-lantern. Jack-o-lantern. No, skoro dobře jsem to řekl. Minule. Já si to tam odnesu a pak se vrhneme, uděláme tam ten koberec, pak ještě... no, dobrý. Já musím tu vlnu, ne? Všechno. Ne, nemám. A. No. Ok. Tak já si tak, jinak vidíte, že už to mám hrozně moc, protože jak jsem čekal na tu vlnu, tak to tu furt padaly, ty blbosti jiné. Takže, jo, ještě ten gunpowder. Kde je tu aspoň byl písek? To bych měl jak využít, ale teďkom vůbec nevím využití. Můžete mi poradit, ale myslím, že ani vy na to nepřijdete. Tak, já se vezmu toto. Udělám si z toho vlnu. Necelý sták. 47 vlny si typuju. Tak co? Tak to jsem si typl určitě blbě. No, trošku víc. A trošku. 53. O šet jsem se sekl. A to jsem ani nepočítal nic. Husté. Vezmu si tu červen, to červené barvivo. Udělám si tak 30, to je moc. Mně bude stačit 24. Ano, přesně 24, tak jestli jako odeberu 6. Tak. Udělám. A mám nějakou tu vlnu. Toto si schovám tady. Jinak truhly ještě nemám nějak moc rozstřízené. Tady mám cobblestone, tady mám blbosti, tady mám věci a to. Tady toto. Jinak mapu ke stažení vám jistě dám, ale nevím, jestli co nějaký díl, třeba co 10. díl, ano, co 5. díl, anebo jestli vám to dám až po ukončení mého skybloku, které se ještě v žádném případě nebude konat. V nejbližší době určitě ne. Chci udělat co nejvíc dílu, protože mě to baví. Skyblock je super. A je to jedna z mála map, která mi aspoň trošku jde. Protože tady nepotřebuje člověk vůbec skill. O, vypadá dobře ta moptrapka. Fakt, je to hodně zajímavé. Ještě jsem nikdy takovou neviděl. Ano. tady by to chtělo trošku osvětlit. Ale teď se nám tu stejně potvory nebudou spawnovat, protože stavíme. Protože nejsme 24 bloků daleko. A proto se nám tu nemůžou spawnout. Takže máme takovýto divný koberec. A jo, on ladí s tou postelí. Pustě. Postel, to se až pak třeba někde přendáme. A teďkom... Já už tady asi udělám takovýto záhyb. Tak, a jak mi radil Sleep, tak nemám dělat rovné zdi. Tak já udělám třeba... No, co s tím můžu zajímavé udělat? Mně došel koberec? Ne, nedošel. Takže bych ještě něco... jak bych to mohl udělat? Že bych tady... Jo, já vím, jak to udělám. Toto odkopu, no je mi to líto, ale musím. Jo, mečem. Ne, to nejde nic, ničím rychleji. No, oka. Oh, já jsem teďkom vzal jednu tu vlnu. Ne, nevzal. A zase nevzal. No, to je fuk. Ne, já jsem to nemusel celé odkopávat, že ne? Ale... No, nemusel, ale to je fuk. Já si to tady dám takto. No, a vidíš, vidíte, nemám rovnou zeď. Haha. A to samé udělám na druhé straně. I když já jsem to nemusel ani odkopávat. Možná, no, ale zase, ať teď to vypadá z toho venku trošku dobře, tak já to i tady odkopu. A vůbec nevím, jak pokračovat dozadu. Já bych si tam chtěl něco udělat hezkého ze skla, nějakou vyhlídku nebo tak, ale bohužel nemám tolik skla. Já budu šťastný, když udělám nějaké okna, že? Udělám si tady hned pár kraftáků. Jeden venku, jeden vevnitř. Vevnitř si ho hodím tady k ne, tam bude truhla. Tady, no třeba tady. Možná to bude vypadat zajímavě. Může ho používat i zvenku. Tak já si tady dám dva, ať dodržujeme nějakou... Já vůbec nevím, jak se jmenuje ten sloh, který má všechny strany stejné. Můžeme se vyspat.
Jak to, že nemůžu se vyspat? No, vidíte, můžu. Vykloubíme si zase hlavu. Haha, to jsem já, Steve, velký Skyblocker. Jinak doufám, že sám v prvním... No, počkejte, řeknu to správně. Kdo neviděl, tak ať se podívá na první díl Skybloku, protože tam máme to video. Tam jsem dal video, které je Skyblock video, prostě. Skyblock má vlastní video, tak se na to podívejte. Vypadá to fakt epicky, to video, úplně. A parádní práce. Tak si dáme ještě červenou. No, trošku to dodesignovávám, protože mi zbyla vlna. A nechci mít takové kousky jenom u sebe. Jako, samozřejmě, proč bych nechtěl, že, ale lepší nějak využít třeba na nějaký design než to. Protože tady se stejně nedá úplně nějak moc epicky designovat, když tady nemá člověk skoro nic. O, to vypadá hustě. Ne, mě to nevyjde do toho rohu, že? A? Jo, to bude zajímavé. Já to udělám jenom tady k dolu. Ty jo, to je pravá hustě. A jedna červená vlna nám zbyla. To můžeme třeba dát do truhly. Dobrý nápad. Dáme to do truhly. Vezmeme si dřevo. Vezmeme si k sobě dřevo. A vezmu si ještě toto dřevo. A vezmu si ještě glowstony. A vezmu si ještě toto. A udělám si nějaké ty tabulky skla. Ty ti pavouci mě tam štvou, oni se prostě nezabíjejí, to je hrůza. Jak se nemůžou zabíjet? Debili. Tak, vezmeme si nějaké to jídlo, nějak melounu, melounu je hrozně moc, ale i tak si udělám nějakou farmičku a zjistím, čím se nejrychleji ničí. Vím, že denně už se ničí nejrychleji tím sekirkou. Ano, na to jsem přišel sám. Tak, osvětlení. No já bych to nejradši dal tady, ale tu už mám ty kraťáky. Vypadalo možná hustě, tady k ty glowstone mít. Tak se na to podívám, jak by to vypadalo. Tak. Takom glowstone je. Je to lepší? Vypadá to jako od mojí babičky. Ne, kecám. Ale, no. No, nechám to tam. Jo, ještě tu nahoru bych mohl dát glowstone, místo toho. Co? Ne? Tak ne. Pod to bych to mohl dát a to by pak tady tak všechno zářilo. Oh, hustý nápad. Ty jo. Tak to jo. A tu vodu nebudu raději zastavovat, protože... Oh, tak to se rychle kope, to je paráda. Takto a takto. A v noci to tu bude úplně zářit. Já už se tak těším na noc, abych vám to mohl ukázat. No, vylez tam šauzy. Stopni se. A, tady nefunguje shift? Jak to? Tak. Nádhera a tak. Ne, tak, ano. A podíváme se, jak teče ta voda, ona úplně pomalinku odtíká. No jo, teď komu tíká rychle. Chce zamachřit. Ještě jsem vůbec nevymyslel, jak to tu bude držet, ale zase chci tak jako povznést ten levitující dům, a takže to tady, to, a jinak se mi to začalo líbit ty nespojené sloupy, že to tu má takovou, jo, já tu udělám takovou bránu, no to bude vypadat krutě, ty jo. Takže jak to udělám? Takto, takto. Jako bránu, ne úplně nějakou epickou bránu. Abyste si nemysleli. Tak, teďkom tak a tak, dobrý. Uničím toto a to, ne, to tam chci nechat. Ne, nechci to tam nechat, to vypadalo úplně postiženě. Jo, tak to jsem to chtěl udělat. Tak a tak. No, vypadá to úplně luxusně. Ne, nevypadá. Tak, já si vylezu nahoru. Ne, nevylezu. A jej, to se fejlí dneska a udělám to takto, takto a takto. Co teďkom? Vypadá to? Ne, furt to nevypadá hustě. Co takto? Možná bych měl přestat pokoušet se o tu bránu, že? Když mi to nejde. Jo, já už vím, co zničím a bude to vypadat konečně aspoň trošku líp. Tak, no, jsem si říkal, že to vypadá nějak divně. Tyjo, teďkom se na to ještě musím podívat. No, tak toto vypadá ovšem epicky. Jo, ještě tu udělám takové svítící sloupky. Ať to tu drží takový design. Tady, když se to tak zmenšuje. A jo, vypadá to krutě. Mně se to líbí. Krutě, jako krásně to vypadá, krásně, moc krásně. Ještě tu udělám takovou
Takové toto. A zkusím tu udělat ty skla. No, mě zase možná nevyjdou ty skla. Já opravdu chci takový volnější ten dům, jakoby. Prostě on se tak vznáší, tak by to měl tak ukazovat. Možná si v nějakém díle pozvu Sleepa, aby se taky předvedl. A nebo spíš budu se učit. Ano, učit se musím, protože chci to mít krásné samo od sebe. Ty jo, toto, a jo, to tu nechám. To je dobrý. Tak, jak to vypadá? Takže bych tam dal už ty skla. O, to vypadá krutě, jak to je tarik a tarik. Ty, mě se to fakt líbí. Co z dálky? Je to pořád hezké? No, z dálky to vypadá jako nějaký zámek, ty jo. Chrám. No, a jo. Možná tu vlnu, která tam čouhá, ale s tím zatím nic nenadělám. Tak já se napapám. A můžeme jít pokračovat. Jo, já se ještě zajdu. Ne, já se tam nezajdu pro ty věci. Já už jich mám hrozně moc. Tam tu bednu, no to už jste viděli. Já to mám plně plné. Tak. A kde si to ještě udělám? Dám glowstone. Já to chci udělat nějaké větší. Jo, já to tady povedu takto. Jo, ještě podlahu musím udělat. Tady už bude taková normální podlaha. Jo, já vím, co tu teďkom udělám. Já tu dělám takové schodky, víš? A vlastně tu ještě nebude postel. A postel bude nahoře. A tam to udělám ze žluté vlny. Nebo ze zelené, jo, zelená je nádherná barva. Já to udělám ze zelené vlny. Ty jo, to jsou nápady teďkom. Tak mám to tak stejně, jo. A teďkom to. Jo, tady už budou schody. No, ale bohužel zelenou vlnu. To zase nezískám tu vlnu. Tam bude stejně stačit troška vlny. No, uvidím. Tak víte co? Já si tady udělám ty schody a zajdu si nafarmit vlnu. Ať nezdržuju a za chvilku jsem i s vlnou tarik. Zatím hned cvak jsem tu. Takže pár stringů mám. Ostatní věci už vyhazuju, protože to je zbytečné už si u sebe nechávat. A doporučuji, jo, já budu mít 15 vlny, to by mohlo stačit, že by přesně. Počkejte, ne, přesně ne. Ale skoro. No, já doufám, že mi hlavně barvivo vyjde. A jo, barvivo mi vyjde, myslím, že přesně. Ano, že bych to prokládal. Zelenou a bílou. To by taky mohlo být husté. Jo, mně stačí jenom 9, takže toto tam hodím. Tak, meč. Jinak tím glowstonem opravdu moc nešetřím. Jo, on se musí spálit, že, kaktus? Nebo ne? Jo, kaktus se musí spálit. No, tak to no, spálíme. Ukáž, kolik z tebe bude. Aspoň dvě barviva, kdyby byly. To by bylo super. No, jenom jedno. Ne, ať to není hlavně ta hnusná zelená. Jestli je to ta hnusná zelená, tak... Jo, je to ta... No, tak jako... tak já se jdu podívat, z čeho se dělá ta krásná zelená a... No, hned jsem tady. No, takže primitivní, jednoduchý a krásný recept. Dělá se to tak, že... počkejte, tak. Jo, vlastně mně se udělají dvě ty barviva, což je super, aspoň myslím. Že vlastně na jednu stranu dám bone meal, protože je bílá, toto je tmavě zelená a mám toto. Nádhera! Ty jo, to jsem nečekal, že to bude tak jednoduché. A jsem fakt rád. Tak, ou, a máme tu nádhernou zelenou barvu. Tak teďko, no, ukážu vám, jak se to rychle seká. Uhu. Na to jsem přišel úplně sám. A na ty, šauzy, melouny, tak na to přijdu taky sám. Ou, já jsem tam dal pressure plate, protože jsem myslel, že tu určitě nikdo ke mně nepřijde na návštěvu. A on přišel. Ty, jak se natahovala ta svině, ty, už jsem viděl, že vybouchne. No, pojď na ten cobblestone raději. Ten cobblestone mi to klidně může zničit. Ah, ty jo. Takže já tu mám až takovou tmu, jo, já mám nahoře velkou tmu. No, tady jsem si dal další ty. Takže, já to tu odkopnu a budu to nahrazovat zelenou krásnou vlnou. Oh, a hlavně mi nespadne. Tak, dobrý. Ty, ale je fakt hezká. A že bych ještě modrou někde dal?
Protože vlny to vlastně budu mít téměř vždycky dost, když tam občas zajdu k tomu. Jinak jako tu vlnu, ten stack bych měl asi nazbírány do 15 minut, jako není to zase tak hrozné, pak tam ještě ty pavouky, s nimi asi tam hrozně hrajete a tak. Občas je killnete, pokud vás nezhodí. Tak, teďkom, jak to udělat? Jo, tak toto udělám. To bude nejlepší. Oh, teďkom se mi to celkem hryzalo chvilu. Tak. Oh, paráda. A udělám to. Já jsem to tady chtěl udělat ze skla, ale já fakt sklo nemám, takže já to tady obložím dřevama. Tak, hezky. Ten tvar. A postel bude hezky přímo uprostřed. Možná si tady udělám nějaký design. Třeba tu židli. Která by vypadá úplně jako křeslo. A já myslím, že to tu vypadá zatím hodně krásně. Tady dám glowstone, protože toto je všechno v takovém glowstone stylu a vypadá to celkem krásně. Musím se pochválit a opravdu se snažím. Tady dám asi okna. Určitě sem dám okna. To jsem měl v plánu ještě v tomto díle. A opravdu už se nám to krásně začíná rýsovat. A epičtit. Tak, zatím takto okna. Hezky se spojují. Tady jsem si dal krafťák. Tady mám postel. A mám posledních pět oken. A chtěl bych je dát. Ty jo, tak to bude těžké rozhodnutí. Ale já se s tím nebudu štvát, dám to takto. Tady to udělám takto, pak do toho udělám nějaké díry ještě. Tak, střechu, nevím, jestli není zbytečná náhodou. Ne, ani to světlé dřevo nám nemůže vyjít. Sakryš. Jo, to zničím i tady a aspoň tady bude víc prostoru, to je na schvál. Tak a zbytek uděláme v příštím díle. V kterém se budeme věnovat zase takovýmto věcem. Vím, že jsem toho dneska moc neudělal. A v příštím díle vám slibuju, že na dům se na chvilku vykašlem a půjdeme udělat farmu na sugarcane. Uděláme si farmu na ty blbosti zelené. Mám ještě 8 písku, takže to je celkem v pohodě. A potom si udělám ještě farmu na melouny a farmu na dyně. Určitě to nebudou automatické farmy, budou to úplně obyčejné farmy a já se jdu podívat, kolik máme nahráno, že bychom si to třeba předpřipravili. A nebo ne, já to opravdu nechám už na ten další díl, ať máme zase třeba takový druhý kratší díl a potom třeba, ať máme prostě, já mám ten glowstone u sebe, já jsem debil. Dobrý, schováme do bezpečí všechno tady a ještě si tady uděláme takovou závěrečnou cestu pro náš loot hezký. A v příštím díle bych. No a já udělám ty farmy a. No, farmy. Nebudu to raději dělat víc, protože aby to zase bylo. No, vidíte, kolik už tu máme těch věcí. Paráda. Zbytek už asi budu vyhazovat, až budu mít tu bednu plnou. Tak, já vím, že už se poněkolikáté loučím, ale je to tady. Mějte se a. Toto bylo husté, to ještě jednou zopakuju. Kdo hrál Counter-Strike 1.6, tak určitě bude vědět, že toto je mistrovský kousek. Škoda. Určitě nějakým tím long jumpem nebo něčím takovým by se mi to povedlo. A tak jo, tak se mějte, ahoj, čau.